Asi než se pustíme teda sem do přednášky, tak chci poděkovat mužům, kteří dneska přišli, nebo myslím jeden. A považuji toho mužů za zvláště, ano, za zvláště odvážný čin naší přednášku o Oedipovi. A ještě předtím, než se do toho pustím, tak by Milan vám tady jako v krátkosti nastínil nějaké svoje zprávy. Ty úvodní řeči. Nahrávadlo nahrává. Já mám svý instrukce od naší vrchní kameramanky, takže já jsem tady trošku všechno zařídil. Tak, dneska to bude strašně rychlý, že všechno jste se dozvěděli minule. Nic podstatnějšího už vám vlastně neřeknu, takže já začnu tím, co nevíte. Je tady... Ještě zesílit. Takže koule nám berou zvuk. Takže přidat koule. Přidat koule trošku. Takže, co se mezi tím stalo, co se událo, je to, že Pierre vydal CDčko písně Dohod. Je to konečně něco, co se dá poslouchat, protože předešlý CDčka, jak jsem vždycky varoval, nekupovat, je to psychedelická hudba, nebude se vám to líbit, a pak, až se vám to začne líbit, tak už je pozdě, pak už prostě to je, z toho není cesta ven potom moc, už je to takový návykový trošku. Tady to CDčko je krásný v tom, včera zrovna jsem si ho poslouchal, když jsem měl z archy, z vizity, a vtipný na tom je, že tam jsou použitý i nějaký ty Jardovy keci, ta Pierrova kytara to tam pořád podbarvuje a Jarda tam povídá ty věci, takový kousíčky, takový ždipky z těch čtyř dohod, a je to neuvěřitelně autentický pro mě a vždycky mě to připomene, takovou tu radost na tom jevišti. Ty písničky, které tam jsou opravdu takový ty, třeba jak je ten tatínek, jak je vlastně tatínek chudák doma, že jo? Teda chytrý táta a chudák máma doma, jak vždycky Jaroslav tam ještě zpívá do toho. Je tam poutník, tulák mezi světy, ta písnička nádherná, úplně taková kosmická, dělej vše, jak umíš nejlépe, to už všichni znáte a tak dále, takže to tam všechno je. Je tam navíc ještě bonus potom, anděl, který žije v pekle, což se mně ze začátku ta písnička zdála taková zvláštní a ona je vlastně fajn. Takže je to konečně taková, ale vlastně nemá smysl to kupovat, protože je to 630 minut a uplyne to hrozně rychle. Já to mám teda v autě nastavený, takže se to točí dokola, takže mě to nevadí, že je to krátký. A ta nálada, to už znáte, to bych se opakoval. Takže to jsou ty pěroviny, kdy on prostě začne prnkat, chvilku tak lidi říkají, co to jako je, že jo, a pak říkají, tak my si sedneme chvilku, a pak říkají, kdo to je, co to je, to je fakt pohoda, hele, ožerou se a jim dobře. Takže to jsou ty dohody, no. A teď už jsou tady jenom zbyteční knížky, všichni už to stejně máte, už to nepotřebujete k ničemu, kdo je nemá, nekupujte, jak já vždycky říkám, protože paní se mě zeptala, jestli to k něčemu je. A já jsem říkal, asi ne, když se takhle ptáte, a on, a tak já to koupím. To rozumím. Takže takhle to různě probíhá ty hovory, nebo co je nejjednodušší ke čtení, tak nejjednodušší samozřejmě je Cesta, žlutá novela, která je svižná, krásná, pokud se do ní příliš neponoříte, jako jsem to udělal chytře já poprvé, a říkal jsem si, je, to je paráda, to mám přečtenou hned. A teď čím dál víc ji čtu, tak tím víc si uvědomuju, jak povrchně jsem ji četl poprvé, jak povrchně jsem ji četl poprvé, jak se postupně zarývám a najednou zjišťuju, že kdyby napsal jenom tu cestu, tak to vlastně stačilo. Pro ty méně chápaví, kteří pořád všechno analyzujou, je tady psychologie souhlasu, která je taková vše vysvětlující. Jsou tam i ty Pierrovy různý ty historky s babičkou, třeba jak má, jak ta babička ráno vstane a teď jde a uvidí, že je
to pletivo nějaký, tak jde pro drát a mezi tím, co jde pro drát, tak zase uvidí, že slepice nemají nasypáno, jo, tak takhle. A takhle to různě nahrazuje ty činnosti celý den, až je pak najednou večer a zjistila, že nic nestihla. Takže toto tam všechno, tak, takovýhle věci tam jsou a zároveň, pokud je někdo fančmaker a chce jít někam do hloubky, což nedoporučuju, protože se z té hloubky těžko vrací a vracíte se změnění, manželka vás nepozná, budete jí muset vyměnit, nemá to smysl. Jsou to jenom trable, protože jak se člověk začne na sebe dívat, uvidí, co tam je, to nikdy není dobrý. A vlastně je to to nejlepší, co můžete udělat. A jestli teda něco můžu říct o těch pěrovitníškách souhrně, je tam vždycky úplně něco jiného, než člověk čeká. A narážím vždycky na to, co už jsem si myslel, že mám vyřešený, tak to udeří s plnou silou potom. Takže první, co bylo, když jsem se, ještě jsem ani neočíchal ty pěrový knihy, protože byly teprve někde v šuplících tenkrát, začal mi něco vyprávět, párkrát mi odpověděl na otázku, já jsem se rozvedl okamžitě, že jo. Pak jsem si myslel, že já jsem z toho venku, protože svině byla ona. Párkrát mi něco řekl, zjistil jsem, že svině jsem já. A takhle to je. Takže důrazně varuju, nic víc o tom říkat nebudu. Psychologie souhlasu je hlubinná studie o bytostném sjednocení. Nic pro normálního člověka z Evropy. Kdo by se tady chtěl sjednocovat s čím, se sebou nějak uvnitř, nějak blbě, blbost. Jo? Takže takhle ne. A ten, kdo to myslí vážně, stejně to najde i mimo. Takže knihy vlastně jenom omylem. No, takže poslední věc, která je, protože je to tady vlastně jiná kameru, tak jenom tak jako zdůrazním, v tisku je Den svatýho Ignora. Zjistili jsme, že je na internetu nabízený nějakýma překupníkama, kteří to dřív skoupili, nebo nějak za 1200 korun. To je hamba, to nekupujte. Za 1200 to nekupujte. Ignor je v tisku a zdrželo se to, protože jsme ho důkladně připravovali, protože bude plný krásných ilustrací Tomáše Babky, které jsou neuvěřitelně, bych řekl, je to něco jako pro mě třeba, když byly ty knížky starého Žila Verna, že byla ta kniha doprovázená těma ilustracema, kdy to oživí ten děj a člověku to vtiskne ještě něco dalšího, je to úžasný. No takže ta tady není, takže tu stejně kupovat nebudete. Tyhle ty jsem vám říkal, že k ničemu nejsou. A snad jenom, kdyby někdo se chtěl trošku pobavit po cestě domů, v autě si pustit nějaký dohody, to se přiznám, že já jsem leta páně nekupoval CDčka. Kdysi jsem je kupoval, pak jsem přestal a teď mě to začíná bavit. Čoupnout si to do auta, tu placku tam prostě strčit s vědomím, že ten chlap prostě mě tady zaspívá, i když tady není. No, tak. No takže to bylo asi všechno, dál to prodlužovat nebudu, já vás předám a volám tady na scénu mistra, protože ten vás uchopí a vezme si vás tady do svých rukou. Děkuju za pozornost. Silonovi stačí říct, ať je stručnej. A on je stručnej a ještě rychlej. No. To nebylo ani 10 minut. Ne, já myslím, že to skončilo dřív, než to začalo. A o těch knihách ty to řekneš? Tak. Já mám za úkol. Tady někteří mají oči v souk, ale s tím asi nic neděláme. Já takhle budu chodit sem a tam. A uvidíme. Věřím, že nějak spolu tento tak navážem. Já vlastně, tohleto téma je téma, který mně se zdá dost jako zajímavý, možná i v něčem podstatný, samozřejmě nevím, co jsem přitahl vás. Jestli to téma, nebo ty knihy, nebo co, ale přece jenom, protože jsem si vlastně za nějakou dobu. Ano, tak přitlačíme, ono, víte, co se totiž děje, ono se to odráží od těch stěn, to je problém. A ty koule ještě. No. Já bych nejdřív se zkusil bych nejdřív přiblížit to, co si lidé asi obecně myslí, nebo nevím, samozřejmě, co si myslíte vy. Ale když já se jednou totiž jsem zažil takovou historku, to vám přiblížím jenom, proč jsem jako tohle téma zařadil do těch témat, které mě zajímají.
Jednou, když jsem ještě chodil do školy, tak jsem se zúčastnil nějaký praxe. Ta praxe byla na palatě, byla to skupinová terapie Neuros. To je vždycky zajímavý. Tam sedí 12-15 lidí v kruhu. A když jsou to neurotici, tak to je vždycky velká zábava. Protože není, myslím, na světě jemněji jaksi vyladěného člověka, než je neurotik. On je velmi citlivý na souvislosti a významy. A třeba takhle vrátí debatu 20 minut dozadu, u toho jsem osobně byl, a řekne, Věro, jak jsi řekla, že člověk se má mít rád? Ty jsi se přitom dívala na mě, ale pak se podívala do rohu místnosti. Co jsi opravdu myslela? To je kouzlo terapie Neuros. Byl tam u toho chlap, tam sedělo asi 12 žen a 2 muži. A ten chlap byl špatně diagnostikovaný, to byl psychopat. To je vždycky dobrý, když mezi neurotikama se odsupne psychopat. A ten řekl, no co bys si myslel, jsi kráva si myslel. A pak měl dlouhou řeč. Pak už jsem, když jsem tam chodil častěji, tak jsem si toho všiml, že ten muž byl zajímavý tím, že on vždycky čekal vlastně na tu první záminku. Do té doby to vypadalo, že nemá k tomu co říct. Ty ženy tam chvilku napínaly ty jemný jako pavučiny těch jako křehkých vztahů, který mezi sebou neurotici mají. A on potom řekl nějakou takovou větu, poslal tam nějaký ten šrapnel, což kráva, to si myslela, že jste všechny krávy, protože ženy jsou krávy. Jo. A to vydržel 6 neděl, to bylo taky zajímavé. 6 neděl jsem den co den tady u toho byl a tak jsem jako sledoval ten vývoj. A v jednu chvíli tam nějaká paní, která vůbec nic neříkala, potom něco promluvila a na to řekl ještě nějakou větu jiný pán, který taky nikdy nic neřekl. A ten terapeut tam seděl, přihlížel té situaci a když jsme přišli potom do kanceláře, po těch 2 hodinách té terapie, tak ten terapeut řekl, to je šílený. Vždycky, když je ten ojdypák, já jsem z toho úplně hotový. A já jsem si říkal, jednak jako, co si ten pán myslí o tom, co to je ojdypák, a druhak, že by možná tomu neurotickému člověku mnohem víc pomohlo, kdyby mu to ten terapeut řekl, že je z toho hotový, když je tam ten ojdypák. Zatímco terapeut tam sedí, neříká nic, vypadá jako Buddha, vznášející se v lotosu někde nad Mont Everestem. A všichni se domnívají, že on má ten problém perfektně vyřešený. Takže blbci jsou oni. A mám dojem, že to je jedna z věcí, která není úplně, jako, já si úplně nesouhlasím, mně se to prostě nelíbí a myslím si, že i terapeut má právo na to, aby byl člověk, aby byl vnímaný jako člověk, jako někdo, kdo taky má svůj život a nemusí mít nutně všechno zvládnutý. Ale když se zahalí do oparu neproniknutelnosti, tak samozřejmě potom si to člověk jako lépe do něj promítne. A ojdypovský komplex, tak aspoň se o tom dneska často mluví, a tak to vlastně razil Sigmund Freud, který víceméně, a to je asi ten důvod, proč jsem si řekl, že tohleto téma bych chtěl trochu rozšířit a amplifikovat, protože podle toho Freudova výkladu by to vlastně bylo tak, že každý muž, v podstatě každý muž, je nějak stižen ojdypovským komplexem, to v každém případě. A ojdypovský komplex vlastně znamená, že bych nejraději zabil svého otce, abych mohl spát se svojí matkou. Já nevím, jestli to takhle je. Já jsem se někdy i těch mužů ptal, i těch žen jsem se ptal. Možná je to tak hluboko nevědomé, že to prostě nevíme. Hluboko je to uloženo v nevědomí, že to prostě netušíme. Pravda je, že občas si člověk řekne, jestli jste třeba někdy potkali opravdu jako vyhrocený moment. Mně se to párkrát v životě stalo, že jsem seděl na jednou z lidma, který je taková maminka, který je takový 70 a vedle mě je ten 50letý syn. Tam opravdu cítíte, že on že není nic než syn té matky. A ona není nic než matka toho syna.
a že možná, když mu bylo 5, tak to bylo úplně stejné, jako když je mu teď 50, že to vlastně jako ten rozdíl není. Pravda taky je. A to je taky jeden z důvodů, proč je dobrý o tom mluvit. Že se, a to se děje zejména v současné době, možná se to dělo vždycky, ale řekl bych, že dneska je to markantnější a v terapii na to velmi často narazíme. Samozřejmě je to velmi málo kdy vědomé. Že totiž, a dělají to speciálně ženy, když nejsou úplně šťastný ve vztahu se svým mužem, a ty ke mně samozřejmě nechodějí, ty, který šťastný jsou, že jo. S těma bohužel já nemůžu o tom mluvit. Ke mně chodí ty druhý, ty nejsou úplně šťastný a vypadá to, že jich je docela dost. Ale jistě je to jenom zlomek populace. Tak se často stane, že ta žena, která není naplněná ve vztahu se svým mužem a náhodou shodou okolností se jí narodí syn, tak představte si, že ona prostě si ty ambice erotické skutečně jako odžívá s tím synem. Nemyslím, že by jako nutně muselo docházet k tomu, čemu se říká fyzický incest. Že to se děje opravdu někde mezi stájí a kupou hnoje. Jo. To jsou zcela výjimečné případy. Ale běžnější, daleko běžnější případy je jako tajný milenecký vztah, naprosto nevědomý, kterým žena přenese na svého muže, nezájem a na svého syna velký zájem naopak. A potom pochopitelně vzniká u toho muže určitá neschopnost navazovat vztahy s někým jiným, než se svojí matkou. A jak to říká někde Jung, že muž se často domnívá, že se oženil se svojí ženou, ale netuší, že s nima bude v ložnici i tchýně. A podobně to je i naopak, že ta žena najednou je překvapená, myslela si, že si vzala muže, ale s tím mužem přišla i ta tchýně. Často má i svoje klíče. Ani si nám návštěvu nedomlouvá. Prostě přijde a uklidit. Protože tahle holka prostě uklidit neumí. A radši přinesla i něco k jídlu, protože tahle holka prostě vaří strašné věci a on je Jirka, má dietu. Takže chci jen říct, že to, co bych dneska chtěl tady vlastně vám přiblížit, je z mého pohledu jako rozšíření tohoto úhlu pohledu, který je velmi reduktivní a svým způsobem ty, řekněme, to, co prožíváme, vždycky, když je to, když k tomu přistoupíme reduktivním způsobem, tak to znamená, že to znehodnocujeme. Je to totéž, jako kdyby někdo řekl, ten to dělá jenom kvůli penězům, nebo ten to dělá jenom proto, aby byl vidět, nebo ten to dělá jenom proto, aby, co já vím, prostě navázal nějaký konexe. Jo, jako tím samozřejmě, neříkám, že to nemusí tak být, ale skoro nikdy to není jenom tak. Skoro nikdy vlastně to není jenom tak, většinou tam jsou ještě jiný důvody, hodně jsou často taky nevědomí, ale ten reduktivní přístup je přístup, který používal právě Freud, který sám sebe považoval za osvícence, ale byl to vlastně jeden z posledních velkých redukcionistů, který něco jako velmi zajímavého, pestrýho, prostě redukuje, jak jsem řekl tady na to. V podstatě, kdyby to bylo podle Freuda, tak celá civilizace je tady jenom proto, abychom permanentně nesouložili a nevraždili se. Že by tady nebyla civilizace, tak bychom nic jiného nedělali. Já nevím, jestli to takhle dělali ty pralidi. Oni ty civilizaci neměli, ale když najdete nějaký výtvory, které tady po pračlověku zůstaly, tak je v nich spíše ukryt to, co si spirituální. Jo. Dokonce jeden archeolog, když mluvil o pračlověku, tak řekl, že vůbec nechápe, proč se používá termín homo habilis. Mělo by se používat termín homo spiritus, spiritualis, jo? Ten, který je obrácený k něčemu duchovnímu. To je jako to, co se dozvídáme o tom pračlověku. Vypovídá to daleko víc o tom Freudovi a o jeho době, než o člověku jako takovém. Takže proto jsem navrhnul, abychom dnešní večer zkoumali ten mýtus. Ne to, ten komplex, jo? Ne tu redukci na to, na toho mám jinýho chlapečka, kterým, jak říkám, každý muž do jistý míry je i není. A na tu matku, která toho muže, toho svýho syna nechce pustit do toho světa. O tom se můžeme taky zmínit a neříkám, že to neexistuje, ale zdá se mi, že ten mýtus o Oidipovi
je daleko zajímavější, je mnohem obsáhlejší a to, co vypovídá, je hlubší moudrost než tady ta redukce. Mýtus o Oidipovi je tradiční řecký mýtus, který se který má různý prameny. A já jsem pro tu dnešní přednášku zvolil vlastně, a samozřejmě, jedna věc je mýtus, druhá věc je jeho interpretace. Možná, že nejdřív ještě, než vůbec se do toho pustíme, tak by stálo za to připomenout, že mýtus je vlastně příběh duše nebo příběh ducha. Hodně často si lidi pletou mýtus s nějakým příběhem, který mluví o našem životě. Myslím o životě jako ve smyslu lineární. Nevím, jestli jste... Zkusím přiblížit ten rozdíl mezi typickým vymyšleným příběhem a mýtem. Možná, že ještě někteří z vás si můžou pamatovat na nemocnici na kraji města. Mnoho lidí si myslí, že to je jako seriál, příběh o nějakých lidech, kteří jako žijou, chodí do nemocnice a tam operujou a mají nějaký vztah. To by vůbec nevysvětlovalo, proč tenhle ten seriál tak fascinoval celý ten národ. Jo, proč mu jako fascinovaně přihlížel. Jasně, že nás zajímalo, jestli oni s tím budou nebo nebudou, ale myslím si, že to, co na tom lidi fascinovalo, byla právě mytologická úroveň toho příběhu. Neboť žádný doktor Strossmayer neexistuje. Ve skutečnosti se s takovým člověkem nemůžete setkat. Nemůžete se setkat ani s primářem Sovou. Neexistuje. Není to člověk z masa a z kostí. Ani doktor Cvach. Není někdo, kdo by mohl existovat na této planetě. Jsou to archetypy. Jsou to obrazy. Jsou to obrazy, které v sobě neseme. A genialita anebo jisté postižení toho autora spočívalo v tom, že on to jako píše, jako by to byl příběh lidských postav, který se tady pohybují, ale ve skutečnosti to je mýtus. Jo? A to, co na tom člověka fascinuje, samozřejmě ten archetyp, ten obraz, jo? Ten, který vevnitř vlastně, v němž rozpoznává pradávný praobraz nějakého lidského charakteru, anebo spíš něčeho, co leží v tom duchu, ukryto. Proto mýtus není příběh, který se může odehrát jaksi mezi lidmi, ale je to příběh, který se odehrává v duších těch lidí. Jo, je to příběh, který rezonuje s něčím v našem nitru. A většinou se právě velmi mýlíme, když na mýtus pohlížím, a v tom je třeba ta, jak říkám, ta genialita toho, té nemocnice na kraji města, která se tváří jako ten příběh a neruší jako vlastně. Jo, zatímco ve skutečném mýtu se dějou trochu jiné věci. Jo, Kronos žere svoje děti. To by si asi ani doktor Cvach nedovolil. Ale Kronos může. Jo, protože Kronos je čistá mytická postava. Jo, proto i vlastně v tom příběhu o Oidipovi nemluvíme o nějakých figurách, které reálně někde existovaly, ale mluvíme o vnitřních archetypech, které byly živé pro antického člověka. Jo, a skrze tento mýtus mu můžeme vlastně trochu líp porozumět. Když se o to teda budeme snažit, tak trochu vykonáme nějakou práci, kterou většinou neradi děláme. To znamená, že třeba zkoumáme nějaké souvislosti. Ten příběh říká, za A, začal bych hnedka tím, že Oidipus měl otce, ten se jmenoval Laios. Ten měl taky otce, který se jmenoval Labdakos. A ta tři jména jsou něčím zajímavá. Labdakos znamená kulhavý. Laios znamená levý. Oidipus znamená oteklá noha. Ta jména jakoby naznačovala problém. Když o tom uvažujeme v souvislosti s řeckou mytologií, tak můžeme dospět buď k tomu, že ty lidi fakt jako byly nějaký složitý, levý, kulhavý, oteklý nohy, nebo, a to je asi přesnější, že si byli vědomi daleko víc než my své určité nepatrnosti, své
svého zaostávajícího ducha za světem bohů, za světem, kterýmu my dneska říkáme svět nevědomí, za světem, který tvoří tento svět. My jsme vlastně jako tady, až budeme umět udělat život, tak se k němu můžeme vyjadřovat. Zatím umíme jenom klonovat a to dost zoufali, že jo. My nejsme tvůrci tohoto prostoru. Jo? A Řekové to věděli. My na to zapomínáme, že se domníváme, že když můžeme spustit televizi dálkovým ovladačem, že jsme jako nějak dál než ten kulhavej Řek. Ale kulhavej Řek byl dál v tom, že o své kulhavosti věděl. Zatímco my svou kulhavost jaksi překrýváme dálkovými ovládáními. V tom je ten rozdíl. Proto bych řekl, že nemluvíme ani tak o tom, že oni by měli nějaký problém, jako o tom, že oni si byli vědomi svých rozměrů, svých reálných rozměrů. Je třeba velmi zajímavý v této souvislosti, že Bůh technologií, takhle bychom to mohli říct, Bůh technologií, řecký se jmenoval Hephaistos a byl to právě kulhavej mrzák. Byl malej, bošlivej, kulhavej a hrbatý. Samozřejmě, když o tom uvažujeme v té souvislosti, co tím říká to nevědomí, no tak tím říká to, že ta technika, který vládne ten Hephaistos, prostě pokulhává. Jo? Že je taková jako vždycky trochu minimálně o krok pozadu za tím stvořením, jako takovým. Takže on by člověk spíš tady mohl cítit jakousi asi zdravou pokoru těch, kteří tato jména přijímají a nesou. Takže Lajos a jeho žena vládnou Thébám. Théby jsou pro Řeky vlastně něčím jako pro Židy Jeruzalém, jo, je to taková jako centrum jejich duchovnosti. A oni nemají děti, oni nemůžou mít děti, to je vždycky samozřejmě v těch mýtech zpráva o tom, že je tam nějaký taky další problém. Jo, je tam neplodnost v těchto příbězích vždycky ukazuje na nemožnost, jak si najít cestu dál. Jo, na nemožnost najít cestu dál, konec konců, no, můžeme si všimnout, že jsou vždycky ty souvislosti mezi tím světem mytologie a světem, ve kterým žijeme, prostě jsou docela markantní. Neboť v současné době se taky zdá, že lidé velmi obtížně hledají cestu dál, jako by se zasekli v takovým nějakým divným, bludným kruhu. A taky je hodně příběhů, který slýchám v terapii o určitý nemožnosti jako počít, donosit dítě. Jo? Jako ten problém se najednou opravdu i manifestuje. Tady je naznačený čistě v nevědomí, tady je naznačený v mytologické rovině. Je tam nějaký druh uvíznutí, něco nejde dál, energie neplyne dál. Lajos a jeho žena odejdou do Delf, aby získali věštbu, která ptají se, co se stalo, proč, jako nemůžeme mít děti. Věštba jim řekne, budete mít syna, ten syn zabije svého otce a bude spát se svojí matkou. Taková divná věštba, nepříjemná. Ten syn se opravdu narodí. V jedné té verzi, možná proto jsem mu říkal oteklá noha, v jedné verzi toho mýtu ho rovnou vlastně zmrzačej, v druhé verzi ho pověsí na strom. V každém případě ten Lajos se toho syna chce zbavit, neboť se domnívá, že tím té věštbě jako zabrání v tom, aby se realizovala. Dokonce je mu řečeno tomu nějakému služebníkovi, že ho má zabít. To on neudělá, to často v těch mýtech je, že v těch pohádkách, jak známe. Ten, kdo má vykonat tuhle věc, to neudělá, ale místo toho ho pověsí na strom, ať si to teda vyřídí s ním draví zvířata. A okolo jdou korinští obchodníci, kterým se ho zželí, sundají ho z toho stromu, odvezou ho do Korinta a tam královský pár se jej ujme a vychovává ho. Když uvažujeme tady o tom, co tenhle ten mýtus vlastně v této fázi říká, tak bychom mohli připustit to, co třeba říká Anegde Suzanne, protože já si vlastně, mě zajímalo velmi, těch výkladů jsem četl hodně, ale který ke mně promluvili nejvíc, to je asi Jungův výklad a výklad Anegde Suzanne. Ty se mi zdály takový právě nejméně reduktivní.
Jo, že byli víc jaksi do té šířky a do té hloubky. Alain de Souzner říká, zavěšení na strom za nohu vlastně znamená připomenutí té skutečné božské podstaty člověka, neboť zdá se, že ten mýtus celkově klade otázku po podstatě člověka, po podstatě lidského bytí. Strom je výrazem bytostného já, výrazem bytostného aspektu přírody. Často strom je i symbolem matky, jako by tady už bylo naznačené to, že s tou matkou to tam asi bude taky jako specificky propojený. A ona říká, že je vždycky zajímavý sledovat ty takzvané dvojčata v těch mýtech. Dost často jsou to dvojčata, Kain a Abel a podobná dvojčata, kdy jedno z nich vždycky znamená tu duchovní podstatu a druhý tu fyzickou. Jo, ona mluví o tom, že člověk je člověk červený, člověk zelený. Člověk červený je ten stín, jako třeba Ezau a Jákob. Jo, jistě víte, že Ezau je že jo, ten chlupatej, takovej ten jako fyzický, červený. Ezau je duchovní, ale jeden druhý ho drží za patu. Jo, jsou spolu tak zvláštním způsobem propojeni. I tady jako je naznačený to chodidlo, ta pata. Jo, je nějaký ten, tudy přece šlo lidem to zranění, že jo? Slyšíme to z různých těch zdrojů mytologických. Takže tady je jakoby rovnou naznačeno, že ten člověk zelený a ten člověk červený jsou v nějakém vztahu. Ten vztah je často konfliktní. Ten vztah je velmi často konfliktní, neboť náš duchovní člověk má úplně jiný směřování, náš fyzický člověk má taky úplně jiný směřování. Náš duchovní člověk ví, že krásce nemá, náš fyzický člověk se dostane do takových zvláštních příležitostí a prostě jako to se nedá nic dělat. Jako to. Přece to nikdo neviděl. Příležitost dělá zlodě. Takže a kdyby tady byl nikdo jiný na místě, tak by to taky takhle udělal. To je ten zvláštní rozpor mezi člověkem červeným a člověkem zeleným. Tady jako by byly uvedeny do souvislosti, do vztahu, ale ten vztah, jak vidíte rovnou, mně se tam hrozně líbí, že ten červený je závislý. Jo, ten fyzický, ten, který tam visí za tu nohu, on je závislý na tom duchovním. Tím je to jakoby naznačeno, jo? Jakoby byl naznačený tady ten vztah. Mimochodem určitě víte, že ve všech těch mýtech se hledá vztah mezi těmito dvěma. Je často problematický, konfliktní, někdy končí vraždou, tak jako třeba v tom starém zákonu mezi Kainem a Abelem, někdy končí smířením a dohodou, jako třeba mezi Ezauem a Jákobem. Pak můžeme sledovat, jak se tady ten vztah, jo, mimochodem, asi nevím, jestli to víte, ale i přírodní národy měly často velmi zvláštní mytologickou představu o tom, že člověk je vlastně původem duální bytost, kdy na svět přichází dva, dokonce dneska to podporují tady tu myšlenku i zkoumání na biologické úrovni, na buněční úrovni, že na počátku vlastně není jasné, z jaké části se bude vyvíjet ten zárodek a z jaké části se bude vyvíjet ta placenta. Že se to rozhoduje vlastně v určitý fázi toho vývoje. Indiáni toto tušili. To je taky ten obraz toho, těch dvou, jo, toho duchovního a toho fyzického, kdy jeden jakoby na sebe bere ten fyzický život a ten druhý na sebe bere ten život duchovní. Proto taky oni třeba placentu pohřbívali, nebo pro ně vlastně měla nějaký mana smysl. Jo? V tomhle je jakoby každý z nás takhle přišel na tenhle ten svět. A já jsem měl některý klienty, kteří mi tvrdili, že vědí, že byli v břiše matky dva. A že ten jeden zemřel. A že když se na to ptali, těch rodičů, tak jim řekli, že to je blbost. Ale oni byli úplně posedlí tou představou. Jakoby se jí nemohli zbavit. Jo? Jakoby říkali, já tady musím žít to i za toho druhýho. Jo? I za toho, který se vlastně neprojevil, který jsem nepřišel. Takže jak říkám, ten vztah mezi duchovní a fyzickou částí člověka je samozřejmě celoživotní napětí. Oidipus vyrůstá v tom Korintě do doby, než zjistí, že to nejsou jeho rodiče. No a tak
se vydává na cestu najít svoje skutečné rodiče. Je to, myslím, takový ten moment v životě člověka, kdy hledáme své skutečné kořeny. Někdy, když terapie dostane se do této fáze, tak si lidi si kladou otázky, které jsou krajně znepokojivé. A už to nejsou otázky intelektové, ale jsou to otázky bytostné. To znamená, proč jsem se narodil na tenhle ten svět? S jakým záměrem, s jakým poselstvím? Co je tím důvodem, že přicházím na tento svět? Kde je můj skutečný zdroj? Někdy se mluví taky o uvolnění pout právě s fyzickými rodiči a Jung mluví o takzvaném druhém rodičovství, kdy se vlastně jako ty skuteční rodiče přesouvají jinam. Jo? Přírodní národy na to měly perfektní ritualizaci, kdy vlastně ten skutečný fyzický otec nebo matka byli nějakým způsobem zařazeni mezi ostatní členy kmene a skutečný otec najednou byl otec slunce, matka země. Jo? To je vlastně to přesunutí toho pozornosti někam, kde skutečný zdroj života existuje. A navíc, myslím, že leckerej rodič, kdyby vám to mohl říct, tak by vám to řekl, často se to stane, aniž by věděl proč, že totiž je z něj sejmuto obrovský břemeno. Protože jestliže očekávám od svého rodiče něco božského, tak budu frustrovaný já i on. On je obyčejný člověk jako já nebo kdokoliv jiný. Takže jestliže já moje očekávání od mýho rodiče a kladu to na něj nevědomně, že po něm chci nějaký zázraky, například do mě vytáhnout z dluhu, tak on to neudělá. Mě jednou říkala jedna klientka, že její otec pro ní přestal být božský, když musel prodat chatu, kterou ona milovala. Jí bylo 12, řekla, chata se prodávat nebude, chata se prodala a otec z Boha, z božství prostě klesl na úplnou jako nulu. Zatímco pokud bychom si zkusili představit, že náš skutečný otec je slunce, naše skutečná matka je země, mohu vám s jistotou garantovat, že do nich božská očekávání vkládat můžete. Skutečně. Věřte tomu, že slunce je mnohem mocnější než váš otec. A to vám řeknu jako se 100% jistotou. To je ten moment, kdy se teda přesouvá ta pozornost. Přesouvá se pozornost těm skutečným rodičům. Hledáme skutečné kořeny. Oidipus se vydává teda do té, kde očekává, že nalezne odpověď. V tu chvíli jsou Théby v nějakém dalším problému. Jestliže to předtím byla neplodnost jenom toho královského páru, tak dneska je to nějaká neúroda, nějaký další problém. Laios jede znovu do Delf, aby získal orákulum od věštírny. A co čert nechtěl, ty dva na sebe narazí. A ještě ke všemu on musím kočárem tomu Oidipovi přejede tu nohu, tu, kterou už má takhle oteklou. Toho hrozně rozčílí, pustí se do boje, s tím, kdo kočár řídí a zabije ho. Takže aniž by to tušil, zabije svého otce. Potom míří do Theb a tady se dostáváme k jednomu z nejzajímavějších momentů celého toho mýtu. Théby totiž střeží démon v podobě sfingy. A ta sfinga je tím, kdo jak si svírá to město do toho nedostatku, ve kterém to město žije. Ten, kdo tu sfingu odstraní, tomu je slíbený, že teda se stane králem v tom městě. Když Oidipus přijde k bráně, sfinga tam je, položí mu otázku. Ta otázka je notoricky známá. Ona se ho ptá, kdo to je. Ráno chodí po čtyřech, odpoledne po dvou a večer po třech. Oidipus odpoví, že to je člověk. Už tady jako by nás mohlo napadnout, to je fakt první, kdo na to přišel. Je první, kdo jako uhodnul tu náhranku. Sfinga se zřítí do propasti,
město je osvobozený a všichni se radujou. Tady bych řekl, že se setkáváme s několika momentama a zastavíme se u toho momentu, protože on má několik různých aspektů a všechny jsou, aspoň se domnívám, nesmírně zajímavý. První je ten, že se člověk domnívá, že problém je vyřešen jenom proto, že zmizel z obrazovky. Sfinga se zřítila do propasti. Všichni jsou nadšení. Trošku to připomíná takový ten okamžik, kdy lidé jsou nadšení a radují se, zatímco by se měli chvět hrůzou. Protože to, co přijde, bude mnohem horší, než to, co tady bylo. Neboť problém byl vyřešen uhodnutím dětské hádanky. Jung, který se tady tím mýtem dost výrazně zabýval, mimochodem rozbor tady toho mýtu byl jeden z hlavních důvodů, proč se nakonec s Freudem museli rozejít, říká, tuto hádanku v Řecku znalo každé malé dítě. To nebyla hádanka jako opravdu jako komplikovaná, byla to dětská hříčka. Takže Oidipus uhodne hádanku, kterou uhodne prostě prvňáček. A problém je vyřešený. Jung říká něco jiného. Říká, otázka, kterou klade Sfinga, se týká něčeho zcela jiného. Toto je jenom, by se tomu řeklo, buď záminka odvedení pozornosti, jakási léčka, jo? Něco takového jako návnada, jo? Něco úplně směšného. Na co vůbec neměl on odpovídat a čemu neměl věnovat žádnou pozornost. Skutečnou otázkou je Sfinga sama. Co to vlastně je, ta Sfinga? Nevím, jestli jste se tím někdy zabývali. Je to velmi zvláštní bytost, samozřejmě v tomhle případě démonická. Četl jsem u Junga celou genealogii Sfingy, tak jak je jaksi chápaná. Je to teda opravdu jako velmi prapodivný tvor, který měla splodit Gaia se svým vlastním synem. Opět tady jsme někde u nějakého incestu prapodivného. A to ještě vlastně toho syna zase splodila s Tartarem. Tartar je řecká představa pekla. Jo, něčeho opravdu jako propastního a velmi démonického. Takže celá ta genealogie, kterou se tady nebudeme podrobně zabývat, je prostě děsivá a je jasný, že sama Sfinga je prostě něco velmi děsivého, ale pokud bychom se na to podívali čistě analytickým klidným okem, tak zjistíme jednoduchou věc. Sfinga je vlastně takzvané čtyř zvíře. Jo, je to klasický symbol čtyř zvířete, které říká, mám tvář člověka, mám ale nohy býka, tělo lva a křídla orla. To znamená, že kdybychom připustili toto, pak bychom museli říct, že Sfinga se vlastně ptá svým přímým zjevením na podstatu lidství, na kterou tady vůbec si netroufám nijak odpovídat, jo? Neboť ani to nemusím dělat, aspoň doufám. A za druhý, ta otázka sama se mi zdá dostatečná. Ta otázka sama je dostatečně znepokojivá a zneklidňující, ale přinejmenším bychom mohli říct, že jestliže je symbolizována takto, pak bychom museli přinejmenším připustit, že člověk má v sobě hodně ze zvířete. Je vlastně povstal ze zvířete. To, co v sobě má, je skutečně něco býčího, pozemského, je v něm něco ze lva, to znamená z nějakého predátora, je v něm i něco z orla, to znamená z někoho, kdo je schopen nadhledu a kdo je schopen podívat se na věci zhora. A zároveň má lidskou tvář, to znamená, že to lidství by to celé mohlo vlastně sjednotit. Ale ta otázka, se kterou se musí potýkat každý člověk, ať už to dělá vědomě nebo ne, je, jestli jeho lidství je dostatečně silný na to, aby zvládlo ty zvířecí instinkty, které v nás jsou. Jestli je naše lidství dostatečně silný, anebo jestli převáží ta živočišnost, anebo jestli to vyřešíme nakonec tím, jak to řeší 21. století, to znamená davovým konzumem. Davová konzumnost je vynikající únik před všemi otázkami. Tam už není potřeba otázky si klást vůbec, tam si to můžeme jenom někde mezi McDonaldem a Burger Kingem zkonzumovat prostě pár telenovel a je to.
Ale taky se nám může stát, že nás ty otázky budou zneklidňovat, nebo že na ně budeme narážet a v tu chvíli pochopíme, v čem se Oidipus zjevně zmýlil. Neboť skočil na dětskou hříčku a nepostřehl, že tady jako před ním byla manifestovaná otázka, kdo ty vlastně seš jako lidská bytost, jaká je vlastně tvoje podstata, odkud pocházíš, kam směřuješ, sám v sobě vyznáš se aspoň trochu. Na to on samozřejmě vůbec nereflektoval, toho si vůbec nepovšiml a proto se Sfinga zřítila a v nevědomí je to vždycky tak, že se setkáváme s nesmrtelnými entitami, to znamená, že jestliže ta entita zmizí z obrazovky, tak pak bychom teprve měli být ve střehu, protože to znamená, že už ji ani nevidíme. Takže přijde jistě od někud odjinud. No, je to podobné, jako když malý dítě zavře oči před nějakým nebezpečím. To nebezpečí tím rozhodně nemizí. Jo? Asi jste si někdy všimli, že jak to děti dělají. Je to svým způsobem vlastně jako zábavný, ale ve dvou letech je to ještě naprosto přirozený, když to děláme ještě v 50, už je to horší. Takže ten Oidipus v tomto smyslu problém nevyřešil. To je Jungův výklad. Druhý výklad je výklad Anegret Suznel, která nejde v té úvaze tady tímhletím směrem. Ona uvažuje jinak, ale taky si myslím, že velmi zajímavě. Ona právě naopak říká, že on ten problém vyřešil tady tím. Nakonec se asi podle mě ukáže, že pravdu mají asi oba, ale každý jako z té své strany. Ona říká, že odpověď mluví v tomto smyslu. Po čtyřech chodí ta bytost, když je ještě dětská, uvězněná ve hmotě. Když je čistě jaksi instinktivní. To jsou ty čtyři. Když se postaví na dva, tak je duální. To znamená, že právě začíná řešit tady ty otázky. Instinkt, duch, pravda, lež, dobro, zlo. Jo? Najednou je v pekle duality, to je to poledne lidského života, já tomu říkám prokletí aktivního věku, a k stáru může sahnout k té trojjedinosti nebo trojnosti, to znamená, že v sobě objeví tu odvahu k tomu nadhledu. Jo? Takže Anegret Suznel v tom výkladu vlastně říká, ne, vlastně jeho odpověď byla v pořádku. Samozřejmě já jsem v tomhle blíž k tomu Jungovu výkladu už jenom proto, že prostě Sfinga zmizela. Jo, že ona se ani nerozplynula, ani nic jiného neudělala, ani neřekla, hele, tak jo, tak mě to skončilo, tady předávám ti jako službu. Ne, prostě zmizela, on si, a navíc, jak víte, že on si skutečně vzal teda svou ženu, a zajím teda svou matku za ženu, a co je teda pozoruhodný, má s ní čtyři děti. Tomu Jung nevěnuje skoro žádnou pozornost, ale tomu naopak věnuje velkou pozornost Anegret Suznel, která říká, jména těch dětí jsou strašně zajímavá. Neboť první syn se jmenuje prudkost vášně. Ona říká, to je býčí kvalita. Druhý syn se jmenuje mnohá vítězství. Tam jako by člověk zažíval toho lva. Jako kdyby tam viděl to, co zmizelo to ze scény. A objevuje se to v těch dětech. Jo. Myslím si, že v životě to taky tak bývá. Myslíme si, že jsme nějaký problém vyřešili jaksi se svými rodiči a najednou lup. Naše děti nám ten problém přinášely. Já když jsem se rozvedl poprvé, tak mi ta tchyně pak říkala s takovým úsměvem, říkala ona ta Andrejka, no jako kdyby si tady byl s náma ty. Já jsem si říkal, vidíš to? Mě se tak snadno nezbavíš. Takže tady se zdá, že to je podobný, jo? Prudkost vášně, mnohá vítězství, nadhled křídla orla, to je třetí potomek a nejmladší dcera. Jak si v sobě nevybavuju, jak je ten překlad do češtiny, ale je v tom něco jako ve smyslu porozumění, nebo pokora, nebo již je po boji, jo? To, co se děje poté. To znamená, tam je ten lidský element, ten, který v tom zvířeti musí být vždy. Mimochodem, nevím, my nemáme teďka samozřejmě tolik času věnovat se celému tomu symbolu, ale ten symbol je starý
už někde od starého Egypta a objevuje se pochopitelně ještě v křesťanství, kde i Ježíš bývá zobrazovaný a doprovázený těmito zvířaty, případně to bývají potom apoštolové. No, ale to už je jako rozvinutější symbol. Velmi často bývá taky doprovázen zvířaty. Oidipus jde do města, svojí matku, aniž by to tušil, si bere za ženou, snímá ty čtyři děti, všichni se radují, všichni jsou šťastní. A samozřejmě, že problém přijde, ten problém už v tuto chvíli je kolosálního, protože je to vlastně hrozně podobné, jako to bývá i v životě. Jo. Všechno, co není řešené a co neřeší jednotlivé generace, narůstá, jakoby to bobtná, mění se intenzita, mění se často i forma a něco, co dřív bylo možná jistým způsobem nedořešené a nespracované, se najednou může vést až k zániku třeba celých rodů. Několikrát jsem u toho byl a přišlo mi to vždycky jako děsivý, když potom vidíte, když začne pracovat osud, co se potom jako děje. To je opravdu hodně, hodně ostrý. Takže i v tomto případě to tak je. Chléby jsou postiženy další hranou, tentokrát už nerodí ani zvířata. Nerodí nikdo, dokonce ani stromy. Tráva neroste prostě. Všechno je úplně v hajzlu. Tehdy se Oidipus, jako každý správný člověk bez reflexe, opravdu rozhoří a prohlásí, že ten, kdo je viníkem toho, jako této katastrofy, že vlastnoručně ho potrestá, že ho oslepí. V tu chvíli teprve, a bývá to často, je to taky ten obraz toho krajního utrpení, který teprve vede ke skutečný hluboký reflexi. On přechází do podzemí za nevidomým věštcem, Teiresiem, který je sice, jak to často bývá v těch příbězích, on nevidí, on neslepí, ale dokonale vidí vnitřní svět. Jo? On není rušený tím nějakýma věcma, co se mu jako míhají před očima, on vidí něco vevnitř, vidí tu podstatu. A ten mu to taky řekne, co se vlastně stalo. To velmi nepříjemný, samozřejmě. Ale Oidipus se zachová tak, jak se má zachovat správný hrdina řecké tragédie, neboť každá řecká tragédie v tomhletom smyslu je vlastně tragédií danosti a svobodný vůle, kterou si Řekové už začali nějak uvědomovat. To je ten náraz, ten střed té vůle, toho rozhodnutí a zároveň toho nárazu na tu danost, na to fátum. Oslepí sám sebe. Je zajímavý, že většinou, co jsem viděl, jak nějaký jako spodobení, myslím, poslední velmi zajímavý sfilmování udělali Slováci někdy v nějakých 70. letech, Ráhlo Kukura. Končilo to právě tím, že se oslepí. Většina těch příběhů tady končí, protože lidi mají radši tragédie v tomto smyslu. I vlastně křesťanství končí příběh před pointou, že jo? Ukřižovaný chlap na kříži není pointa. Jo, ale je dobrý k tomu připoutávat pozornost lidí, protože potom každý, kdo by chtěl zkusit vážně nějakou vnitřní cestu, tak bude včas zastrašený tím, takhle to dopadá. Jo, jak s Oidipem, který končí tím, že sám sobě musí vytíchnout oči, tak taky s tím Ježíškem, podívejte se, jako nakonec ukřižovali na kříži. Prostě. Že to celý směřuje ke vzkříšení a zmrtvých vstání, o tom už se radši nemluví, to už je jenom pro ty, kteří čtou ještě jako dál. I když se jim řekne, že už tady to skončilo. A u Oidipa je to úplně stejný. Ten příběh taky pokračuje. A je právě nesmírně zajímavé, že tam, kde většina těch podání končí tím, že on zoufalej, prostě slepej, běží někam do lesa, ani nevím, co by tam dělal, když tam nic nevidí, že jo? Asi by se stalo sledující, že to končí u třetího, čtvrtého stromu, na který narazí. Ve skutečnosti ho doprovází ta nejmladší dcera. Samozřejmě, protože v ní je ten lidský element, v ní je ten potenciál toho lidství, kolem kterého se celý ten příběh vlastně krouží, se kterým se permanentně ten hrdina míjí, na který, jakoby, který nevidí. Teprve v tuto chvíli on taky vlastně se zbavuje toho vnějšího zraku, aby konečně mohl uvidět něco vevnitř a jeho nejmladší dcera, to lidství, to, co přichází potom, ho vlastně přivádí
až k bohům. Oidipus je vlastně jeden z mála, tuším, že jsou snad jenom dva, možná tři ještě s Prometem. To jsou vlastně tři hrdinové, kteří dojdou až k bohům. Málo komu toto je umožněno. Většina těch příběhů končí někde mezi tím, ale Oidipus je jeden z těch, kterým se otevře vlastně svět bohů a doprovázen tou dcerou tam vlastně přichází, protože už může, protože svoji daň odevzdal. A samozřejmě, že jestliže v tomto smyslu bychom zkoumali význam mýtu o Oidipovi, pak teprve může pochopit slova Junga, který říká, že tak jako v každém Němci je kus Fausta a jako v každém Čechovi je kus Švejka, tak v každém Řekovi je kus Oidipa. Ale ne, aspoň takhle to vnímám já, ne v tom smyslu, jak by to asi zase řekl ten Freud, toho, který chce zabít svýho otce, aby mohl spát se svou matkou. Toho, který tak zaníceně zkoumá podstatu lidského bytí, že klidně na ty Delfy napíše poznej sebe a poznáš svět. Že ta otázka není o tom, jestli jako se odpoutám od své matky, nebo jestli moje matka mi dovolí, abych žil, nebo jestli moje žena je taky vlastně moje matka, nebo jestli můj syn má být ten, kdo stojí mezi mnou a mojí ženou. Což samozřejmě jsou všechno otázky, na které v tom životě jistě musím narazit. A musím je nějak řešit, když už na ně narazím. Ale domnívám se, že ten mýtus daleko zajímavějším způsobem a mnohem podnětněji klade otázky po podstatě lidského bytí. Po té podstatě toho, co člověk musí vlastně absolvovat, kudy asi vedou nějaký ukazatelé, kde jsou jakýsi nástrahy, co je dobrý mít na paměti, když člověk následuje cestu své duše a svého srdce. No, nikoliv pouze svých pudů, anebo nějaký touhy redukovat svoji existenci na poličtěný zvíře. No. Protože i pan Zadrobílek řekl, že člověk je velvyslanec zvěře. Mnoho lidí to může potěšit, mnoho lidí to může znechutit, mnoho lidí si může poklepat na čelo, ale tato otázka je vždycky legitimní. Neboť to není ani pár milionů let, co jsme ještě od zvířat byli k nerozeznání. A je to jenom pár milionů let, co se učíme být velvyslanci zvěře. A nevím, jestli jsme tak dobrý velvyslanci jako diktátoři. A nevím, jestli velvyslanec má být diktátor, nebo jestli to fakt má být ten velvyslanec. A v tomto smyslu bych řekl, že mýtus o Oidipovi klade spíš tyhle otázky. To neříkám, že jsou morální, neříkám, že jsou etický, ty ať si každý klade sám, ale spíš jako kdyby se ptá, co to teda vlastně znamená být lidská bytost. Na jaký úskalí vlastně můžeme přitom narážet. Co bohové pomůžou nám, nebo nám hodí klacek pod nohy. Když nám položí otázku, je ta odpověď smysluplná? Máme vůbec na ní odpovídat? Není opravdu lepší tu otázku nechat, jak si působit na svoji duši, aby v ní třeba rozezněla něco, co tam třeba už je, co už je tam třeba připravené. Takže já jsem si říkal, že bych dneska večer vás tak jako zatěžkal tady těmito dvěma možnými výklady toho, kdybych to shrnul, jo, než se pustíme do nějaké debaty. Kdybych to shrnul, tak bych řekl, že tento mýtus vlastně říká pro mě aspoň několik strašně zajímavých věcí. První věc, kterou říká, jestliže nevykročím ze svých hranic, jestliže neporuším určitý druhy konvencí, pak vlastně nemůžu nikam dojít. Jestliže se budu držet jenom v jasně daných mantinelech, jestliže to, co mi řeknou, abych nedělal, tak opravdu nebudu dělat, a jestliže to, co mám jako dělat, tak zase budu dělat. Když nic jiného vlastně takhle tady nevložím, nic ze sebe, nic svýho, pak nemůžu očekávat, že se vůbec setkám se svojí podstatou. To je pro mě jako první. Samozřejmě druhý je to, a jo, a pak je moc krásný, to říkal vlastně Osho, že jo, co se týče tady tohoto tématu. On říkal, většina lidí se zastaví na ceduli, vstup zakázán.
Většina lidí se zastaví. Vstup zakázán, tak oni se takhle sednou. Nebo jdou domů. Pak je pár takových, trochu divných, kteří jdou. Je tam vstup zakázán, ale oni jdou. S tím se počítá. Proto je tam další cedule. A ta říká, tady to končí. Dál už nic není. Zase některý se vrátí, některý zasednou. Pak je taková cedule, ta už je hodně nepříjemná. Ta říká, no, tady už to ale opravdu končí. A teprve, když překonáte všechny tyhle ty cedule, tak se můžete setkat se sebou. Jo? V tom si myslím, že je vlastně zpráva toho mýtu. Jo? Je to jedna z těch zpráv, které pro moderního člověka můžou být možná nejzajímavější. Nemyslí se tím výzva k nějaký anarchii. Myslí se tím výzva nenechávat se tolik spoutávat vnějšími konvencemi. Že pak se nemůžu dostat vlastně k sobě. Druhý, co se mě na tom zdá velmi podstatný, a musím vám říct, že se s těma příkladama setkávám poměrně často, je to, co je tam u té odpovědi na tu sfingu. Někdy si totiž člověk myslí, že skutečně, já vám řeknu příklady, nevím, třeba to taky ze svého života znáte. Někdy mluvím se svým klientem a řeknu mu, no víte, to je zajímavé, to, co vám říká ten sen. Ten sen vám asi říká, že byste měl ještě hlouběji komunikovat se svým bytostným aspektem. A ten člověk se rozčílí a řekne, ale já už s ním přece komunikuju. A já mu říkám, pane, nebo paní, to, co říkáte, je lineární. To, co říkáte, říká váš lineární mozek, který zná jenom ano, ne, jistě, to už jsem přece ale udělal. Já už jsem jednou pozdravil. Už jsem daně platil, loni. Je to stav, který je přítomný. Otázky, které vám klade vaše duše, otázky, které přicházejí z nevědomí, nejsou lineárního charakteru. A lineární odpověď na ně prostě nestačí. To je podle mě velmi silný message tady toho mýtu. Nemůžeme odpovídat lineárně na komplementární otázku, kterou nám klade naše duše. Náš mozek ji zase bude jenom redukovat. A potom ten klient řekne, no ale já to už přece dělám. A já bych mu musel říct, často to strašně neradě ty lidi slyšejí, ale někdy to zaslechnou, někdy třeba ne, někdy se rozčili, pak říkají, jo, mě to pak doma, mi to došlo. Prostě už to, že ten problém nemizí, znamená, že na něj neodpovídáte adekvátním způsobem. Protože jestliže odpovíte adekvátním způsobem, tak opravdu se prostor musí uvolnit. Jo, to není možné, aby prostě pokud postupujete jako smysluplně, tak aby se vám ta cesta neotevřela. To, že se neotvírá, je zpráva o tom, že jdete divně. Jung si z toho dělá legraci, že jo? Říká, člověk slyší divný zvuky na půdě, tak jde do sklepa, tam nic nenajde, tak říká, hele, je to dobrý, jako. To nám asi něco zdálo. Jo? Velice často se takhle chováme a pak se prostě divíme, že nepřichází ten výsledek, kvůli kterýmu se tolik snažíme. A často stačí daleko jako míň té snahy, ale víc nějaký jako věcnosti, anebo třeba toho tegonu, té odvahy, prostě připustit si míru toho sebeklamu, ve kterém tak rádi existujeme. To je podle mě velmi silný message, jo? Toho, že ta swinga se zřítí do propasti a my se řekneme výborně. Problém je vyřešený. Že? A dva roky na to prostě stojíme před sebevraždou, protože nám nedošlo, co jsme všechno ignorovali, jo? Co jsme všechno vlastně vypudili ze svého vědomí. No a poslední message, který se mi zdá úplně nejsilnější, je, a málo kdy jsme schopni jaksi sahnout k takové prostotě, že když jsme ochotni vlastně odevzdat vše a dostat se do souladu se sebou, což, jak vidíte, Oidipus dokázal až ve chvíli, kdy vlastně sám na sebe uplatnil to, co chystal tomu zločinci. To znamená, že když si vlastně uvědomíme, že tím nejhroznějším zločincem je každý sám v sobě, že největším nepřítelem, který ho nosíme,
jsme my sami sobě. A že toto se nezmění do chvíle, dokud nezměníme my ten postoj k sobě a přestaneme se třeba trestat, anebo nenávidět, anebo si sami sebe nějak znevažovat, tak potom samozřejmě se cesta otevírá. To je ten moment, který je asi, jako když se ta cesta opravdu otevírá. A taky to neznamená, že když se otevřá dneska, že zítra bude otevřená. Poněvadž se probudíme a komplexy nastoupí znovu a celý boj můžeme začít znovu. Ale takovej je prostě život. Takovej je život, ale jak za sebe říkám, tyto tři hlavní body z toho mýtu se mi zdají přenesitelný na dnešního člověka. A můžeme klidně mávnout rukou nad infantilismy a jaksi komplexoidy všeho typu. Protože to jsou, jak říká jeden jasnovidec, to jsou malé problémy. To jsou malé věci. Ty velké věci leží v tom mýtu. Ty velké otázky hluboké leží tam. Takže to je za mě v tomto smyslu všechno, co můžu říct o mýtu o Oidipovi, protože kdybychom ho měli rozebírat podrobně, tak si myslím, že bychom to byli ještě hodně, hodně dlouho, ale tohle doufám, že stačí na jakýsi základní přehled, aspoň ten základní. Otázkou je právě, co na tom buď není jasný, co byste doplnili, co považujete za nesmysl a tak dále. Já tam vidím ještě jeden ten aspekt, co to říká, teda ten, vy jste se trošku o tom zmínil, že jakoby ten osud předem danej je vlastně nezměnitelný. Že i když ten král se tomu bránil, i když a vlastně ten syn o tom nevěděl, tak ho vlastně naplnil ten osud. Což by mohlo taky říkat, že prostě ten osud se prostě naplní, ať my chceme nebo nechceme. Tam je, já rozumím přesně tomu, nebo rozumím, chápu, co říkáte, jo. Tu otázku jsem si taky samozřejmě kladl, jo. Tady je daný fátum a víme, že mnoho příběhů je postavení tady na tom. Až vaší dceři bude 18, že jo, píchne se do prstu a celý království usne. Váš syn zabije svého otce a bude spát se svojí matkou. Já bych totiž řekl, že tady se dotýkáme nesmírně zajímavé otázky. Je totiž orákul mluví skutečně v řeči symbolický. A my často tuto řeč převádíme do řeči právě lineární. A proto potom protestujeme proti tomu orákulu. A děláme všechno pro to, abychom mu nějak unikli, abychom ho nějak potlačili. A samozřejmě, že nás to vrací zpátky, protože dokud ty kroky neuděláme, tak vlastně my nemůžeme ani jít dál. A celý ten únik, celý to popření vlastně, a řekl bych často nepochopený, jo. Já vám řeknu takový příklad, abychom věděli, o čem mluvíme, protože tady to jsou jako velký obrazy, ale takových příkladů jsem zažil docela dost. A jeden se mi zdál, vlastně velice, velice takový, že se i týká skoro, řekl bych, každého člověka v různý míře. Měl jsem klientku, pracovali jsme roky, dlouhý roky, a ona nějaký zvláštní způsob života, kdy jako kdyby s velkým entuziasmem se vždycky pustila třeba do nového vztahu nebo do nového projektu, do nové práce, přestěhovala se. Hezky to všechno vypadalo na začátku a pak končilo to vždycky úplně stejně. Tím, že jí buď z té práce vyhodili, její partner jí začal jaksi ne ani podceňovat, ale vyloženě ponižovat. To myslím, že je to přesný, jako byla ponižovaná. Vnímala to velmi úkorně a zase znovu jí z toho vycházelo jako její méněcenost. A jednou za mnou přišla a říkala, já jsem byla nějaký regresi a s tím terapeutem jsme se dostali do základního kódu, který mám napsaný v každý buňce. Tam bychom už od toho orákala byli docela blízko, že jo? Takový to jako, co to teda jako je. Základní kód, který mám napsaný v každý buňce, zní takto. Prohra. Svěsila hlavu. Říká, to nemá cenu, se o nic snaží. A já jsem jí říkal, hele, já ti do toho vůbec nechci samozřejmě mluvit, to je tvoje věc, jo? Jakým způsobem ty přistupuješ ke svýmu životu. Ale co kdyby si se zkusila na to podívat,
jako na fátum, který má smysl, protože ono, totiž to je asi to, někdy se nám děje, že jsme jakoby přehlasovaní tím světem, který nám jako říká, ano, tvůj život nemá žádnou cenu, tvoje snažení nemá žádný význam, prostě celý je to zbytečný, je to o ničem. Celý to je tady jenom, jak to říkal ten jeden před tou sebevraždou, jsme iba strojčeky na výrobu strojčekou. I takhle se na to člověk může dívat, i takhle může redukovat vlastně lidskou existenci, proč ne? A já jsem jí řekl, kdybych o tom uvažoval já, o tomto, že v každý buňce svého těla mám napsaný prohra, tak bych se musel primárně, bych se musel říct, buňky mýho těla jsou idioti? Asi ne. Idiot bude jinde. Někde, jak se to říká, mezi myší a obrazovkou. Tam bych ho hledal. Takže asi nechápu, jako co může být na tomhle kreativního, co na tom může být vlastně zajímavého. A vzpomněl jsem si na jednu větu od Junga, který říká, setkání s bytostným já je pro ego vždy prohrou. Setkání s bytostným já je pro ego vždy prohrou. Jediné, co ego ve skutečnosti dělá, že zapaluje požár, ve kterém samo schoří. Co když ta prohra je to, co může být jedinou cestou v tuto chvíli, která ti to otevře někam dál. To ego prostě musí kapitulovat. Tak jako ten Hitler v tom bunkru prostě musí prostřelit tu hlavu, tak to ego musí kapitulovat, musí prostě to pustit, musí fakt se vzdát veškerý touhy, manipulovat ty věci, protože to svědčí, a říkal jsem mi, to svědčí o síle tvý duše, to svědčí o síle tvýho ducha, protože jako kdyby ten duch nebyl tak silný, tak to ego naopak, tak bys mohla mít klidně v každý buňce napsaný vítězství. A už by si byla na hradě. Bez duše. Mezi tím by si přišla o duši cestou. Jako. Takhle pěkně seš dole, prohráváš, ale duše je s tebou. A vlastně bylo hrozně zajímavé, že po nějaký době, když jsme o tom mluvili, tak sama řekla, zdá se mi, že tudy ta cesta opravdu může vést. To znamená, že jestliže bychom zkoumali to orákulum, váš syn zabije svýho otce a bude spát se svou matkou, pak bychom se museli zeptat, jestli ten výklad, který to personifikuje a který z toho dělá to osobní drama, dává smysl, protože zjevně ne. Ten příběh je o tom, že to smysl nedává. Ale to orákulum ve skutečnosti říká, tento muž dosáhne samostatnosti, protože nebude žít celý život ve stínu svého otce, ve v pohodě ho prostě překoná a přeroste a úplně v pohodě se spojí jaksi s tímto prostorem. Jo? On bude milovat svoji matku. Jo? V tomto smyslu prostě v klidu bude inkarnovaný ve svém těle. Je to jiný, je to ten výklad je úplně, jestli mi rozumíte, ten smysl je úplně stejný, akorát je posunutý o 3 oktávy vejš. Jo? Protože orákulum tady není od toho, aby jako nám k tomu dávalo ještě ty návody. Ty naše peripetie a dramata přichází právě proto, že nechápeme, co ta duše ve skutečnosti chce. A proto nás to vrací furt zpátky jako na tu výchozí pozici, protože my s tím furt se perem bojujeme a říkáme, přece to jako neudělám, že jo? Přece tohle neudělám. To říká úžasným způsobem Ruiz. Říká, žena prosí do ulici a najednou jde nějaký muž, ten ona zažije vzrušení, se doma ho nezažila 20 let. Tady prostě si v ní se buňky, co skvěle, a to je skvělá věc, říká ten Ruiz. To je fantastická věc, místo toho, aby si ta žena řekla, je, tak vydá, ještě v sobě mám prostě trošku takovýho nějakého espritu, tak si řekne, bože, co to zažívám? To je strašná věc. Pak sedí doma s tím mužem, se tam na toho myslí, říká se, tak to je šílený. Pak sedím se svým mužem a tam na toho myslím, ani ho neznám. A vlastně, místo toho, aby jednoduše přijala prostě přírodu, instinkt, něco jako pěknýho, a
potěšila se prostě svojí vlastní kompetentností ženskou, tak nakonec ten muž tam to dovádí dál, ten příklad říká, ona pak už spí s tamtím chlapem. A pak je úplně už zoufalá, že ten už jí taky nevzrušuje, ten taky ne, prostě jako dáte sama ze sebe v hajzlu, protože ona je prostě potvora, morálně selhala. A všechno, co na začátku byla prostě hřivna, něčeho velmi pěkného, tak se prostě z toho stane zase něco, co jí vrací zpátky na startovní pozici a ještě řekl bych o kousek zpátky. Jo, takhle s náma ten život pracuje, jo? Protože když nechápeme ty jednoduché věci, tak prostě žijeme potom ty komplikované. Takže tohle bych řekl to jako k té vaší otázce, jo? Že to orákulum, nehledejme chybu v orákulu. Jo? Hledejme chybu v tom, že právě redukujeme orákulum. Já pak řeknu ještě jeden příklad, jo? Že tohle je podle mě přesně jeden z velmi významných momentů toho mýtu. Já jsem jednou měl klienta a on měl takový ten způsob, že k němu přicházely nějaký zprávy a on je bral jedna ku jedný. To je vlastně jeden z největších, jako, z největších neštěstí některých lidí, který to, já tomu říkám doslovnost, jo? Že přijde vám nějaký symbolický obraz, nějaká zpráva a vy to budete doslovně. Takže tenhle ten muž, mu nějak bylo řečeno, nevím jak, jestli ve snu nebo nějaký vizi, než dosáhne slunce poledne, tvoje dluhy musí být splaceny. Ten den bych teda chtěl, bo mě o tom jenom vyprávěl, no, až to už bylo po svatku. On byl rozhodnutý prostě, 8 ráno prostě vyběhnul a teď na to měl prostě 4 hodiny. Takhle to dělal, jo. To je přece jasný nepochopení orákula. Naprosto jasný, protože pokud bychom se na tím opravdu trochu víc zamysleli, tak si můžeme říct, aha, to znamená, já se svým životem nemůžu vlastně dostat na vrchol, když budu zadlužený. A ať už pro dluh znamená pro kohokoliv, cokoliv, tak to je vlastně ano, to je jasný. Takže potřebuju vlastně si uvolnit ruce, potřebuju v tomhle tom být svobodný a pak může slunce mýho vědomí, mýho života vystoupat směrem vzhůru. A to by mu ještě Jung k tomu musel říct. A to už se připrav na to, že až se tohle stane, tak to je přesně ta chvíle, kdy to půjde už jenom dolů. Ale to radši v tuhle chvíli ještě neříkejte. To radši ať splácí ty dluhy. Tam je, samozřejmě tam to má každý trochu jiný, protože některý lidi mají takový jako strmej, prudký vrchol. Po něm samozřejmě pak je zase strmej, prudký sestup. Já mám takovou představu, že by tam mohla být taková náhorní planina. Čím delší, tím lepší. Aby se na to člověk jako ještě připravil, že taky půjde dolů. A je zajímavý samozřejmě, že ti lidé, kteří jaksi se nejprve bojí toho stoupání vzhůru, tak potom pro ně to klesání dolů je ještě strašlivější. A tak, jak se předtím báli života, tak se pak bojí té smrti a je to zoufalý. A tohle byl, myslím, jeden z těch příkladů, co? Kdy přesně tvoje dluhy musí být splacený, než slunce dosáhne vrcholu. A matku svojí telefonicky donutil, aby jela k němu do bytu a nějakou knihu, kterou měl od někoho půjčenou přes půlku Prahy, vezla někam prostě. Protože to musí být do 12. Jenom se ptám, ano? Jestli se někdo z těch vykladačů tady tohoto mýtu zamyslel nebo zabýval tím, co by bylo, kdyby se zamysleli ti rodiče toho rybíba a pochopili trošku, že kdyby ho vychovávali jako vlastního syna, tak by bylo velmi nepravděpodobné, že by spal s svojí matkou a zabil svého otce. Jestli na toto myšlenku někdo jako někdo to rozváděl. Takovýho pošetilce jsem jako nedostal v těch pramenech, ale ono právě vlastně, já musím znovu připomenout, že takhle ta otázka vlastně nestojí. Jo. Ale jsem rád, že to říkáte, protože ono to ukazuje, že fakt máme velký problém s tím, když vnímáme a vůbec se snažíme porozumět mytologickým příběhům. To ještě tady ten příběh je v podstatě vzhledem k dnešním seriálu, poměrně jako, to už by mohli možná i Večerníček o tom točit. To už jako není nic zase až tak jako šíleného. Mě by zajímalo, jak by vypadal
jak ten Kronos žere ty svoje děti třeba. Jo, to by možná bylo horší v něčem. Ale zkusme si jako připustit, že ten příběh prostě není o tom, že rodiče jako spějí se svýma dětma nebo děti se svýma rodičema. Opravdu o tom není. Je spíš o tom, právě tady ta fáze, na kterou vy upozorňujete, a já nevím, jestli se to někdy někomu nestalo. Mně říkají často lidi, že si vybavují některé své dětské fantazie. Děti jsou v tomhle poměrně jaksi zvláštně polarizovaný. Jsou některé děti, které si přejou, když se jejich rodiče opozdí s návratem z divadla, aby se ty rodiče už nevrátili. Já jsem to slyšel mockrát. Jsou některý, který si říkají, a bude klid. A bude klid prostě. Jiní mají úplně opačný přístup. Co si tady počnu, když ty rodiče by tady nebyli? Děti velmi často, možná, že jsme na to už zapomněli. Já se třeba pamatuju. Já jsem si říkal, no, jak to asi bude vypadat. Já jsem neměl tí hodnocení, jo, ale říkal jsem si, co bychom asi tak dělali. Ale chci tím říct, že je velmi tradiční mytologická představa, která přichází z nevědomí a myslím si, že není úplně od věci, a tenhle mýtus na ní upozorňuje, že naši rodiče vlastně nejsou našimi rodiči. Jsou našimi rodiči v určitý úrovni. V úrovni téhle existence, v úrovni nějaký výchovy a naučili nás víc příborem. Mně se hodně líbí to, co to už je od třídu trochu vejš. Málo kdo je ochotný tohle připustit. Je arabský přísloví, který říká, my jsme svoje děti naučili mluvit, naše děti nás naučí mlčet. To už je pro nás trošku jako vyšší liga. Tam už u nás něco drhne. Málo který rodič se chce nechat od svých dětí naučit mlčet. A bylo by to dobrý, kdyby se to naučil včas. Než mu to vezme jaksi jeho vlastní nemohoucnost, ale tu schopnost. Ale to, že ten mýtus, jak říkám, ukazuje na to, že skuteční rodiče, skuteční obrazy, ke kterým se vztahujeme, musíme hledat ve svým nitru. Já jsem se o tom bavil jednou se s jedním astrologem, který mě upozorňoval na nějaké moje aspekty v horoskopu. A říkám, no, ta tvoje matka tohleto, ten tvůj otec tohleto, sedělo to neuvěřitelně. Říkal jsem si, jak to může vědět? A říkám mu, hele, jak to vlastně je? Co z toho je můj vnitřní obraz, který si tvořím o svých rodičích, a co z toho jsou objektivně ty rodiče? Jestli mi rozumíte. Jo, říká se tomu percepce a apercepce. Percepce by bylo vnímání, nezaujatý vnímání, takový je můj otec, ale to by znamenalo, že to nějak nehodnotím, že to nějak neprožívám, že tam nejsou žádné emoce, že tam není žádný zklamání, žádný strach, žádná úzkost, jo? Je tam prostě otec takhle, matka tohle. Většina lidí, když mi vypráví o svých rodičích, tak mluví jako kdyby věděli, kdo jsou jejich rodiče. A tenhle ten astrolog, já jsem si čekal, že mi třeba řekne, no on je tak půl na půl. Jako. On mi řekl, je to asi 99% je tvůj vnitřní obraz, který si ty vytváříš o svým rodiči. Ve šťastných případech 1% sedí. Vůbec nevíme, kdo jsou naši rodiče. Bohužel často ani naši rodiče nevědí, kdo jsou jejich děti. O tomhle je ten mýtus. Jo, ten mýtus vlastně vypráví o tom, kde je skutečný rodič. Jo, kdo je skutečně ten. A toho jako hledám. A samozřejmě, že musím teda poznamenat, že pokud se mi toto podaří, tak osvobodím, už jsem to tady řekl, osvobodím svoje rodiče od neuvěřitelně bohorovných představ, že mají uspokojovat nějaké moje potřeby. Který, ano, to měli udělat v prvních asi 3-4 letech mýho života. To stejně nemohli udělat, protože jim v tom zabránila civilizace. Jo, jednoduchý potřeby, se kterýma přichází dítě na tento svět, jsou velmi prostý a tato civilizace je není schopná uspokojit. Indiáni to umějí, ale my ne. Dneska, já jsem slyšel, jak se o tom baví nějaký ty lidi, takhle seděli někde v hospodě a ten jeden říkal,
Já bych, jak chodí ty mámy s těma šátkama, s těma dětma, já bych jim je vzal, ty děti bych je jim vzal, to je mučení. No tam, takhle jsme došli daleko. No, taky ozval se, to je dobře. Protože vlastně to, s čím přichází dítě na tenhle ten svět, je několik milionů vytváření očekávání normálního savčího mláděte, který nechce vůbec nic jiného než blízkost, bezpečí a nějaký typ výživy. To je všechno. Jsou to samozřejmě jediné věci, které tady nedostane. Tady dostane prostě takhle svážou. Pak řeknou, je nakrmenej, je převolený, tak proč zve, tak ho zvá. To znamená, ano, to jsme opravdu nedostali. V těch prvních třech letech, kdy jsme to měli dostat, jsme to prostě, ještě mě se líbí, jak, já nevím, jak se rodí dneska děti, ale my jsme se rodili opravdu jako k výslechu. Jo, to se jako narodíte, rovnou vám takhle tím posvítějí do ksichtu. Jako prostě někde u toho fašisty, někde na gestapu, prostě rovnou prás, světla do ksichtu a prostě, abyste rovnou věděli, jako, co vás čeká, že? To je dobrý si na to zvyknout včas. Takže dobře, toto nám rodiče poskytli, neposkytli, snad si rozumíme v té míře, ve které toho byli schopni, ale v zásadě to je tak asi všechno. Ale jestliže toto očekávání od něj, já víte, jak často slyším od dospělých lidí věty typu moje matka pro mě nemá žádný porozumění. Vám řekne 50 letý chlap. No samozřejmě. A tím pádem nemůžeme posuzovat ani svoje rodiče. Přesně tak. O ničem jiným to vlastně není. Přesně tak. No, říkám, o tom je ten mýtus, jo. On nás vrací vlastně k těm kořenům. On nás upozorňuje na to, že my sice máme mnoho představ o svých rodičích, ale ty představy jsou naše. Přesně tak. Jo? A vypovídají o nás, nikoli o těch rodičích. Jo? Já mám, musím vám říct, že občas považuji za terapeutický úspěch, když přijde prostě klient a řekne, to je neuvěřitelný. Já jsem zlepšil vztah se svojí matkou, protože jsem přestal očekávat, že mi bude rozumět. Naopak se snažím rozumět já jí. Daleko zajímavější setkání, jo? Ale to je to ono. Jo? O tom to vlastně je, jo? To je ten návrat k těm skutečným rodičům, k tomu skutečnému rodičovství. A to tam reprezentují ty jakoby právě skuteční rodiče, jo? Který zase, já nevím, si znáte příběh o Perle, že jo? Klasický příběh o tom, že ten Bůh vás vlastně posílá na ten svět, abyste tady něco našli, abyste tady něco jako vytvořili nebo objevili, k něčemu dospěli. A jasně, že na to zapomínáme, že jo. A tak nám přijde vlastně ta zpráva. Nezapomněl jsi, původně jsi tam šel pro tu perlu. Jo? Tohle je vlastně ta zpráva o tom rozpomenutí se na ten skutečný obraz. A jsem rád, že jste tu otázku položila, protože opravdu pro náš lineární rozum je to nesmírně jako těžký, protože on pořád, jako když může tam chňapnout, tak tam chňape. Já jsem to myslela trošku tak, jako, že prostě v tom vidím druhou rovinu. Kdyby ti rodiče prostě neobožovali jako idioti, ale zamysleli se právě duševně trochu a šli do rizika, tak by vlastně vůbec celá ta pitomá situace nemusela vzniknout. Já vím, to říkáte přesně, ale o tom ten mýtus není, jo? No ale ono, víte co, ono, kdybychom šli ještě dál, tak bychom museli říct, že kdyby Pán Bůh jako neměl problém, tak by nemusel tvořit ten svět. Pak bychom si rozuměli. Ano. Když on se původně vydal do světa hledat svoje rodiče, kterou chvíli zapomněl, že hledal svoje kořeny a prostě porazil spekulace. A najednou už nevrtalo hlavu do svého rodiče, určitou chvíli. No vidíte, to je zajímavá otázka. Asi ne. Ale víte, ono je to hrozně podobný, zase jo, je to ten náraz na to lineární uvažování, který je konfrontovaný s něčím nelineárním. Je to podobný jako ve snu. Když hledáte logiku snu,
a vnucujete snu lineární, racionální logiku, tak snu nikdy neporozumíte. Sen má svoji logiku, má svoji syntax a sděluje vám zprávu, která přesahuje racionální mysl. A dokud se ta mysl nestiší, tak nerozumí tomu, co ten sen říká. Jo? A přitom to, co říká, je velmi prosté. Je to velmi jednoduché. Je to stejné jako v tomto mýtu. Samozřejmě, protože ten mýtus je jako, jak říkám, já jsem tady nacrtnul z něj jenom kostru. Jo? Je mnohem jako rozsáhlejší, zajímavější. Když začnete studovat řeckou mytologii, tak úžasnete nad tím, jak je nesmírně rozlehlá a jak je propojená vlastně s egyptskou mytologií. Jo? Jako, to je neuvěřitelně zajímavý. Ale to musí člověk studovat roky, aby to trochu začal chápat. Ale tady to vlastně je spíš o tom, že nasloucháme příběhu, který, jak vidíte, i když mu úplně nerozumíme, tak nás prostě nějak irituje. V tom je význam vlastně mýtu. Jo? Mýtus vlastně zasahuje jinou část naší bytosti, než to racionální. Ta racionální část se snaží s tím něco dělat, ale ten dotyk jde jinudy, jde jinou cestou. Jo? Proto jsem říkal na tom začátku ten příklad té nemocnice na kraji města. Jako proč mnoho seriálů se jeví naprosto stejně banálně jako nemocnice na kraji města, ale nemocnice na kraji města je nesmrtelná. Zatímco tam ty ostatní seriály přišly a odejdou prostě, jo. Poněvadž jako jsou jenom racionální. Zatímco ten Deakle tam vložil tu archetypální úroveň a ta je věčná, ta je živá, ta se nás dotýká. Jo, a v tom příběhu je to taky tak. Jo. Říkám, když se pokouším s někým porozumět jeho snu, tak nejmíň mu můžete rozumět, když budete klást jako tyhle ty otázky, jo, nebo když se na ně budete dívat takhle. Myslím si, že daleko líp mu člověk porozumí, když si řekne, co mi to říká, co opravdu ještě nechápu. Kdybychom si zkusili představit, že jo, mě některý člověk říkal, můj děda mi furt dokola opakoval nějakou větu. A já mu říkám, dědo, proč mi to furt říkáš? Proč to nechápeš? A co myslíte, že řekne ten kluk? Ale já to chápu! No, tak musím tě to říct ještě. Nechápeš, jo. Zrovna o tom mluví ten Ruiz, jo. To je krásný příklad třeba tady toho, jo. Toho, jak to někdy je velmi jako obtížný proces, než se vůbec mysl otevře nějaký jednoduchý informaci. Chodil, že jo, za dědou, dědu miloval, to byl takový jako šaman a ten Ruiz mu říkal, já budu doktor, dědo. Já budu pomáhat lidem, já budu prostě zachraňovat životy. A děda mu řekl, jseš úžasný, Miguel, úžasný. Fantastický, dokonalý. Úplně stejně jako ten strom tady. Nebo ta včela, která tady letí. To nechtěl malý Miguel slyšet. Nechtěl. Pak za ním přišel, říkal mu, dědo, já už mám diplom, já už jsem doktor, já už pomáhám. A teda neochvějně, jsi perfektní, úžasný, skvělý, jako ten mrak, jako ten vítr tady. Miluju vás úplně stejně. Jasně, že ho to iritovalo, ale právě to, že ho iritovalo tohle, znamenalo, že ten děda ví, proč mu to říká. On věděl, proč mu to říkal. A ten Ruiz psal, že jednou se mu stalo, že jel autem přes poušť a to auto mu kleklo, jako uprostřed té pouště. Nikdo tam nejel. Nejdřív kopal do auta, že jo, prostě pak zjistil, že mu to nepomůže, tak si tam jako lehnul a říkal, tak čekal, až někdo pojede, kdo mu si jako pomůže, že jo, čekal celý den, nikdo nejel, tak přišla noc, tak si tam lehnul, tak na tu poušť a poprvé v životě uviděl hvězdy. Jo, on do té doby se na ně koukal, hezký, no, pěkný. A on poprvé, protože to se zastavil, nechal to být, byl v naprosto nediferencovaný situaci, nevěděl, jestli tam někdo přijede, kdy tam přijede. Ležel, uviděl hvězdy, konečně uviděl hvězdy. A v tu chvíli pochopil, co mu ten děda celý život říkal. V tu chvíli to pochopil, že ten děda mu říká,
tajemství tohoto stvoření nikdy nepronikneme, ale je fantastický. A ty seš účastník tohoto stvoření, jako lidská bytost. A teprve tehdy vlastně, a taky to bylo zajímavé, že už mu to ten děda nikdy nepotřeboval říkat. Už nepotřeboval. Už jenom na něj koukal, říkal, jo, tak dobrý, to tě docvaklo. Jo, protože zmizelo to napětí, to racionální napětí, který právě má tu tendenci jako, jak říkám, znovu to opakuju, lineární mozek nemůže řešit nelineární otázky. Ale velmi pomůže, když se chvíli stiší a přestane to komentovat, protože potom to k němu může vlastně samo dotýct. Jo, takže neberu vám vaše názory, ale tohle jsem potřeboval k tomu jako poznamenat. Že to je to běžná zkušenost. Jo? Je to, co jsem říkal, že Řekové tenhle problém neměli, ale my ten problém máme, protože naše vědomí se skutečně domnívá, že něco jako může. A je to velký omyl. A věřím tomu, že z něj budeme vyvedeni. Nevím, jakým způsobem a jak dlouho to bude trvat, ale myslím si, že to pro vědomí moderního člověka bude velmi nepříjemný. A už já jsem občas od toho účastník, jako během těch terapií. A můžu vám říct, jak jsem tady říkal ten příklad, jo, když se vrátím na začátek té přednášky, ten chlapík, jak říkal o těch ženách, že jsou to krávy, to byl vynikající příklad toho, co se může někdy člověku stát a zaplať pán Bůh, když se konečně zhroutí. Jo. Že tenhle tento vydržel těch 6 neděl, říkat těm ženským, že jsou krávy, protože ženská má sedět před jeskyní a žvejkat kůže. Chlap nosí domů mamuta. Takže chlap prostě je tady od toho, aby ta žena vůbec jako přežila a ona ať drží hubu a žvejká kůže. Bylo zajímavé, jak dlouho mu to vydrželo. Jako tady to. A taky bylo zajímavé sledovat, jak ty ženy byly to ty smíšené pocity. Jo. Ty ženy na jednu stranu trpěly tou jako vulgaritou, vlastně, jo, kterou on tam vnášel do toho prostoru. Na druhou stranu to byly ženy. Takže vysílali k němu jako vlastně jako hezkou, citovou takovou, jako, já bych tomu řekl určitý druh soucítění takovýho. Chudák, chudák. On tomu fakt věří. A teď si představte, jo, 6 neděl, den co den, 2 hodiny denně, tohle jako, svým způsobem fantastický. Já jsem byl u toho, když právě ten šéf toho ústavu říkal, ten terapeut řekl, helejte se, tenhle chlap je inertní, on je bez pohybu, tam nedochází k žádným změnám, já navrhuju, aby mu to nebylo prodloužený. Jo. On tady zabírá místo někomu, kdo by třeba se sebou něco udělal zajímavějšího. A teď tohle to jako řešili, shodli se na tom, že teda chlap, to byl, on to ani nevěděl ještě, že to byl jeho poslední den, kdy tam ještě mohl tohleto jako říkat tomu publiku, páče, jak to zřejmě říkal, to jsem ještě neřekl. Ty ženy naštěstí nevěděly, že tenhle muž svou ženu prohodil dveřma. Proto tam byl. On měl jenom 2 blbý možnosti, buď bručet, anebo soudně nařízená léčba. Takže prostě přijal tuto, která se mu zdála méně blbá. Poslední den, takhle prostě jel. Najednou se začal zpomalovat. Pak se úplně zastavil. Rozplakal se a řekl, bože, já jsem ale idiot. A ženy. Ano. Už ho jako pohladili. A byl to úžasný moment. Protože tomu muži se konečně zhroutilo jeho nesmyslný přesvědčení, kterým udržoval sám sebe, jaksi právě mimo realitu. A vůbec to nevnímal samozřejmě, jo, protože prostě byl v té svojí bublině. Ale příjemný na tom bylo, že byl, jako on to někde říká Jung, jo, to, že se vědomí chystá k tomu, ten vědomý postoj, že se chystá k tomu, aby se zhroutil, poznáte, když je vyhrocován ad absurdum. Jo, všude, kde to někdo jako hodně přehání, kde to hodně jako tlačí na tu pilu, tak tam už je vlastně někdy to dobrý, ono většina lidí tohle pak nesnáší, že jo, protože jsou to nepříjemné situace, z toho plynou, ale je to někdy dobrý, protože konečně
ten člověk to vyžene ad absurdum a pak se prostě sesype, že jo. Pak říká, že celý život žil jako idiot a že teď bude žít úplně jinak a pak ho třeba potkáte za dva roky přesně tam, kde byl předtím, ale už má aspoň tu zkušenost, že jeho vědomí není tak mocný, jak se domníval, že je vlastně poměrně zanedbatelný. Tak je to vaše nějaký komentář? Se bojíte, že zase řeknu, že je moc racionální, že jo? Že vlastně lidský život to jsou vlastně jenom příběhy a když vlastně přijdeme k tomu, vidí někdo říkal utrpení, když přijde někdo, že si vypíchne oči a je to utrpení, když prohlédnu, znamená to, že ztratí zdraví, že něco ztratil? Že vlastně to utrpení, bez žádný utrpení být není, nemusí být nebo není? Ale já vím, já to chápu, jo, že opravdu ten problém je v tom, že my to vnímáme jako příběhy, ale jsou to, já si myslím, že, já vím, že to je strašně komplikovaný, ale myslím si, že pokud tomu chceme opravdu rozumět, takže bychom si měli představit ty vnitřní pochody, kterým odpovídá ten obraz. Protože symbolický jazyk duše se netýká vnějších událostí, týká se spíš toho, a to je třeba, když byste si to chtěla přeložit, tam není o tom, aby člověk si vypíchnul samozřejmě v oči, to je nesmysl. To udělá schizofrenik, jo, když má takovýhle obrazy. Ale řekl bych, člověk, který se nevzdává své soudnosti, tak by mohl uvidět, že je to okamžik, a myslím si, že čeština má proto nádherný výraz. Jako odevzdání, ne? Nevěřil vlastním očím. Nevěřil vlastním očím. Tam bych řekl, že se blížíme té úrovni toho, tohoto. Jo? Je to přesně ten moment toho příkladu, který jsem tady říkal. Ten člověk ještě ten den ráno byl asi přesvědčený, že ženy jsou prostě krávy. A pak najednou nevěřil vlastním očím. Ty bytosti, který celý život považoval za méně cenný, tam byly jako první, který mu přišli nabídnout pomocnou ruku. V jeho propadu vlastně, jo. Do zoufalství, který celou dobu vůbec nebyl ochoten připustit. Ale bylo to zjevný, jo. Takhle podobně, to je vlastně v tom momentě, indiáni říkají, že jeden z největších nepřátel poznání je jas. A to je ten moment, kdy nám je to jako jasný. No i ten příběh je vlastně o tom. Jemu je jasná odpověď na otázku. On si nepoloží otázku, kam sfinga zmizela. Jo? Je to jasný, že je král teďka toho města, tady má tu ženu, jako on tomu vládne. Akorát mu není jasný, jako jak to, že se přestali rodit děti, jak to, že přestala růst tráva, jak to, že studny vysychají. Jako tomu jasný nebylo. Tomu jasný nebylo. Ale bylo mu jasný, že za to někdo může. Určitě ne on. Jo? Takže ten moment toho prozření, je ten moment, kdy skutečně nevěřím svým očím, to znamená, já budu muset připustit, že to, co jako vidím, mě jenom odvádí od toho, jak to je. Konec konců, jako když uvedeme příklad, myslím si, že není úplně od věci, současná bezduchost jako kultury a speciálně hudebních projektů je překrývaná právě obrazy. Jo, my jsme hodně, abychom mohli být vytažený ze svého nitra, tak jsme zaplavovaný obrazama, většinou klipovitýma, flashovitýma, jo? Čím kratší, tím lepší, protože aby člověk si nevšiml, že to je kravina, tak to musí být rychle, jako. Musí to takhle střídat. Jako. Takže když jsme se o tom bavili, a ještě kdybyste hledala další vlastně významy, protože Jung vždycky říká, když chcete porozumět mytologii, tak musíte amplifikovat ty obrazy. Alchemisti už říkali, sluch nás spojuje s duší, zrak nás spojuje s egem. Jo? To znamená, kdybychom tady hledali ten význam toho oslepení, pak bychom museli říct, že ten člověk vlastně jakoby relativizoval tady tu úroveň. Jo? Že to oslepit sebe sama vlastně znamenalo nenechat se dál mást iluzorní povahou světa. Soustředovat se na podstatné věci, které jsou právě v duši a které spíš souvisí s ponorem, se zastavením,
s nasloucháním. Jo? Tam bychom asi lépe porozuměli významu toho, proč nakonec se mu otevřela cesta k Bohu. Že dokud by trval na tom ulpění, na tom vnějším světě, tak by mu nemohl vlastně rozumět. A když jsme se o tom bavili i s kolegama, psychologama, právě proč ten svět v současné době je takovej, že se přesouvá, ten dvojrozměrný, že jo, se přesouvá na billboardy vlastně, tak ten důvod je tady ten. Odveďte člověka od jeho duše. A dokonce alchymisti šli tak daleko, že řekli, nemůžete vidět, co jste neslyšeli. To je velmi záhadná věta. Nemůžeme vidět, co jsme neslyšeli. Jo? Ale my jsme přiváděni k tomu, jenom k tomu, protože ty zrak, jak říkám, je víc spojený s egem. A víc jako, když jsme se o tom bavili s Jardou Duškem, tak on říkal, já s tím myslím taky. Zrak je jeden z nejblbějších lidských orgánů. On je samozřejmě úžasný. Má nám se orientovat v prostoru, to zase jako... Ne. Ale když jsem dělal takový soukromý osobní průzkum, tak jsem se ptal hodně lidí, kdybyste si museli vybrat přijít o sluch anebo o zrak, neměli byste jinou volbu. Buď to, nebo to. Většina lidí řekla, že jako sluch je pro ně daleko významnějším orgánem, daleko významnějším smyslem, protože on vás ladí na to chápat svět, rozumět mu, jo, porozumět mu, zatímco zrak vás od toho spíš odvádí. Klame, jo, přesně. Takže tam bych řekl, že bychom měli hledat ten smysl toho obrazu. Jo, a už bychom tomu rozuměli zase lépe. Ale to, jak říkám, to je tady, já jsem to tady mohl jenom načrtnout. Marie-Louis von Franz říká, že teprve když najdete 1500 příkladů významu tohoto obrazu, tak můžete říct, že ten obraz znamená tohle. My jsme si tady zatím uvedli asi 4. To je jako, to vůbec nechci takovýhle nárok tady klást, byste tady umřeli a já asi taky. Ale stejně si myslím, že i tak člověk může jako v jistém smyslu to chápat, jo. Ale vidíte to sami, jo, jak je pro nás nesmírně obtížný vlastně ty obrazy netahat do našeho běžného života. Jo, je to... A přitom zase proto se v tom našem běžném životě tak ztrácíme a furt děláme ty stejné chyby dokola, že nechápeme ten vnitřní význam, který kdybychom jednou nahlídli, tak už to potom opakovat třeba nebude. A máme nějaké porovnání třeba s nevidomýma? Jak oni jsou do styku? Jak oni vnímají tyhle věci? No, já jsem samozřejmě, měl jsem dokonce některý nevidomý lidi v péči a je zvláštní, že oni mi to taky potvrdili. Potvrdili mi, že pro ně jako ta jemnost v tom, jakým způsobem třeba oni zachytnou jenom intonaci člověka. Jo. Vím, že třeba, jak jsou takový ty filmy, které jsou tlumočený, jenom se tam mluví, co se děje v obraze, že jo? Protože zvuk oni slyšejí. Tak Jarda Dušek hrál v nějakém filmu nějakého skinheada. Takovýho nějakého hovado prostě tam hrál. A oni to pouštěli nevědomým. A nevědomí řekli, jako vyjadřovali se k těm hereckým výkonům a takhle a řekli, no, pan Dušek prostě je dobrý člověk. On se sice snaží hrát svině, ale v tom tónu to není. Jo? Zatímco většina třeba lidí, kteří se na ten film dívají, tak se nechají zmást tím, jak on tam má nějaký gesta, nějaký, jo? Jako, on tam tu svině fakt jako předvede dobře. Jo? Já jsem ten film viděl. Jako hraje tam takový opravdu jako hnusnýho skinheada prostě. A většina lidí se nechá zmást, zatímco nevědomí nezmátl. On tenkrát přišel a říkal, to je tak nevědomí, se nezmátl. Řekli, ne, to ne, tenhle člověk není hajzel prostě. Říká to bešáli zrak. Ano, přesně tak. Jo, takže to je třeba jeden z příkladů. Samozřejmě já nevidím tolik do světa lidí, kteří neslyší, ale měl jsem taky dva případy, který jsem mohl aspoň trochu nějak analyzovat.
Ten jeden byl zrovna takový jako složitý, protože to byl člověk, který se vlastně snažil, ačkoliv neslyšel, tak se snažil se integrovat do světa slyšících. A já jsem, to naše nedorozumění bylo v tom, že já jsem mu říkal, ale ty jsi si vybral cestu neslyšících prostě, jo. Nakonec nebudeš žít nikde. Že mezi slyšícíma prostě žít úplně nemůžeš, protože prostě ten handicap je jasný. A ty se straníš světa neslyšících, jo. Mezi kterýma zase by si měl svůj svět, jo. Ale tam jsme taky o tom mluvili, že on často říkal, že třeba, že mají k dispozici jenom ten výraz tváře a ten bohužel pro ně zdaleka není jednoznačný. Zatímco tón hlasu prostě jako ten vás nezmate, pokud ho teda jste schopný vnímat, jo. Pokud vás právě od něj neodvádějí ty vizuální věmy. Ale on mi to sám vlastně několikrát jsme se na to dostali, on říkal, já vlastně nerozumím, co znamenají vaše grimasy. Já nerozumím, co znamená, co vyjadřuje vaše mimika. Pravda, ale zastává, že ve spoustě, třeba když to tady převedeme na práci, tak myslím si, že ve spoustě firem poznáte na kolegovi, že mluví za šéfa. Že se to prostě vždycky pozná. Jo. I podle, že jo, se změní ten tón. Ano, je to jiný. A nebo že má manželka. No do práce nevolá, já rozumím, ale přesně, to je úplně přesně to říkáte, jo. Najednou se změní tón, trošku se jako zavře, přiškrtí, tak se to jako vlastně... Jo. A oni právě proto totiž, když se vrátím ještě k těm neslyšícím, když potom vidíte jejich jazyk, jejich řeč, kterou je gestická, tak oni právě mimiku velmi přehánějí a občas se zdá, jako by byla až opravdu jako barvotisková, jako vyloženě prvoplánová, protože on musí tím mimickým gestem jasně dát najevo. Toto je takhle, toto je takhle, toto je takhle. Tam nemůže být nějaký náznak. To musí být hodně, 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 hodně jasné. Proto možná jsou teďka i ty pobyty v té dně aktuální a moderní, Teď oni, třeba u Kogiů, šamán, který má dělat šamana, tak oni, nevím, jak dlouho ho nechávají v jeskyni, ale já mám dojem, že jsou to, jestli to je 9 let, no rozhodně to není jako 14 dní, do 9 let, prvních 9 let života, on žije v jeskyni v naprosté tmě a o světě mu jenom vyprávějí. Oni mu jenom vyprávějí o světě, jako jsou ptáci, motýly, mraky, jo. On ten svět nevidí. A když potom po těch 9 letech vyjde z té jeskyně, tak on už celý život jenom žasne. A jejich zkušenost je taková, že sebe poutavější vyprávění se ani nepřibližuje zázračnosti světa. Jo, v tom je potom ten jejich dar, jo, umocněný ještě v tom, jakým způsobem ho prožívají, ten svět a život. Tak jo, přátelé, tak já mám cítím, že se nám to tak jako naplňuje. Má někdo ještě něco, co by vyloženě mělo být řečeno? Tak co byste poradil, aby se propojila naše duše s tím materiálním světem, který se dneska vládne? No. To jsou dvě otázky v jedný, jo. On nevládne materiální svět. On vládne jako materialismus. Materiální svět je naprosto přirozený aspekt, který patří ke světu ducha. Je to vlastně ta část ducha, kterou můžete hmatat. To se mu říká hmota. Jo, to je úžasný svět. Hmota je úžasný svět. Ale materialismus má vždycky ten problém, že vlastně jakoby ducha dává až na druhou kolej a hmotu staví jako primární materii. A to je, to říká hezky Stanislav Grof, že jo, říká idealista, ten, který jako prvotního vnímá ducha, tak ten má vlastně jenom jako jednu otázku, jedno mystérium, protože duch vědomí je pro něj primární, a může si klást otázku, jak se z tohoto ducha vynořila hmota. Může to být zajímavá otázka a možná může vést k tomu, že se ten duch s tou hmotou spojí. Jo, když to myslíte vážně, tuhle otázku, tak samozřejmě začnete zkoumat vlastní duši a začnete si uvědomovat, že vaše duše žije v těle.
a že toto tělo je uzel živých energií, který může ze dne na den změnit svoji povahu. Proto včera jste mohl být zdravý a dneska můžete být nemocný a naopak. Proto před půl rokem jste mohl být jako kypět prostě silou a za půl roku na to prostě je člověk v zoufalém stavu, protože se nějak třeba proměňuje. A že mu doktor řekne, tady máte tohleto, to už je ten materialismus. Já třeba nechápu u medicíny, jak může doktor, opravdu, myslím, že to může udělat jenom proto, že tomu nerozumí. Řekne, vy máte tohle. Jo, kdyby se dnešní obraz se jeví takto. Jo, přijďte za nějakou dobu, koukneme se, co se s tím obrazem stalo a uvidíme. Začneme o tom přemýšlet, co se vám v tom těle vlastně odehrává. Ale on vám rovnou řekne, je to tak, tak, tak. A to je ten materialismus, který Grof říká, je nenasytný, protože má ty mystéria dvě. První je, odkud se vzala hmota, v tom si jako s tím idealismem je zdánlivě rozumí. A druhý je, jak se z té hmoty vynožilo to vědomí. Naštěstí máme Lenina, který nám to řekl. Totiž vlastnost vysoce organizované hmoty mozku. A proto mi to přijde legrační, protože vlastně ten materialismus degraduje naší existenci. A logicky potom vede právě k tomu, co teďka jako žijeme, jo? Ten konzumní svět, kdy se vlastně naplnění lidského života redukuje na prostě konzumování. Konzumování. A pokud bych mohl něco doporučit, tak v konzumním světě jako první, co je třeba přestat udělat, je třeba přestat konzumovat. Je první prostě, jo. Pokud člověk chce v tomto světě se vrátit zpátky sám k sobě, tak musí prostě přestat konzumovat. To neznamená, že přestane jíst a dýchat a pít a že bude chodit nahej, to určitě ne, ale prostě nebude to dělat tím bezduchým způsobem, nenechá se natlačit do těchto těch, protože jestliže tento svět ovládly nadnárodní koncerny, tak se to muselo stát s naším souhlasem, že jo. Vy to víte, že v momentě, kdy vlastně přestanete tam posílat tu energii, tak ona tam opravdu není, protože je jenom parazitně vysávaná, že jo, jako z těch jednotlivců. Takže pokud se jednotlivec například zamyslí nad tím, jestli skutečně potřebuje tady to, jestli to opravdu potřebuje, už jenom kdyby se nad tím zamyslel, tak bych řekl, že bychom to do 14 dnů poznali. Jo? Tak to bych doporučil prostě. Pojďme žít vědomě. Pojďme ten náš život, který tady máme v tom těle, v té hmotě, pojďme ho žít vědomě. Ne s nějakým strachem a s nějakou bázní a s nějakýma obavama, ale prostě vědomě. To znamená, pokud něco dělám, nechť ještě předtím se zeptám své duše a svého srdce, jestli to je potřebný, jestli to fakt má smysl, jestli to někam vede. A když to třeba, když mi na to ta moje duše řekne, hele, je to fakt kravina, tak to takhle nechám být a jdu dál, prostě nezajímá mě to. Mám bych řekl, že by, to bych teda já doporučil. Tak jo.